ty rozdíly sociálních služeb v dobu určitě předložit petici elektronicky. Připouštějí i změnu ústavy. Bylo nebylo, kdysi dávno v české politice bujela korupce. A my jsme tomu nechtěli přihlížet. Proto jsme v roce 2013 přestřihli chapadla korupční chobotnice a pustili jsme se do boje za férovější českou politiku. Pozor, to se ale neudělá samo. A tak jsme se pustili do práce. Dali jsme dohromady protikorupční organizace, biznis a hlavně poslance a senátory, kterým situace vadí. Ti se podpisem zavazují, že budou pro potřebné zákony hlasovat ještě před volbami. Jenže pak přišly předčasné volby a my jsme politiky museli přesvědčovat na novo. Kanistry, protože hoši. Tady by tam bylo tak těžký. Ale zvládli jsme to. Podařilo se nám prosadit jeden z klíčových protikorupčních zákonů. Registr smluv. V prvním volebním období bylo schváleno 5 z našich 9 zákonů. Sledovali jsme odtemnění státu. Věnovali minutu demokracii, které vybrali 9 protikorupčních zákonů. A ocenili jsme politiky, kteří v tomto volebním období nejvíce podporovali protikorupční zákony. V roce 2018 jsme vyzvali desítky osobností, aby hájili zásady demokratického vládnutí. Tak vznikly mantinely demokracie, které byly základem pro založení sítě k ochraně demokracie. Hele, to jsou takový keci o demokracii, já jsem žádnou neviděl, jak to vypadá. Česká republika se od roku 2013 hodně změnila. A rekonstrukce státu na to dokázala reagovat. 9 připravených zákonů už nestačilo. Dohlíželi jsme na politiky, aby dopady pandemie koronaviru řešili bez zhasnutí pravidel, skončil bezbřehý hyenismus exekucí a zahájili jsme nový boj proti praní špinavých peněz a nedemokratickým režimům. Od založení rekonstrukce státu uběhlo 10 let a my sčítáme úspěchy. 8 témat a celkem 27 změn zákonů. Děkujeme vám, našim přátelům, podporovatelům i partnerům. Ale naše práce ještě nekončí. Zůstaňte v obraze a pomozte nám zatočit s korupcí.